Vážení přátelé, dobrý den a krásný den s Gameballem. Zdraví vás k u dalšího dílu naší Let's Playové série na hru Bioshock. Konkrétně sledujete 9. díl této Let's Playové série a my se vrháme na další pokračování našeho příběhu. V minulém dílu jsme zprovoznili gondolu a také jsme proti sobě trochu poštvali Elizabeth a můžete vidět, její výraz je velmi naštvaný. My už jsme totiž s tou gondolou mohli odletět dolů z Kolumbie pryč na náš reálný svět, a to konkrétně do Paříže. Ovšem, tak se nestalo. My jsme chtěli letět do New Yorku, co jsme měli dohodnuté s nějakým člověkem, u kterého jsme měli směnku, a Elizabeth vlastně zjistila, že jsme jí neříkali pravdu, no tak se logicky naštvala a nechtěla letět s námi, dokonce nás předala do rukou, vypadalo to vox populi, setkali jsme se s Daisy Fitzroyovou, hlavní anarchistkou v tomto městě, která zabila Lady Comstockovou a máme jí sehnat zbraně. Tak to je jenom ve stručnosti, co se dělo v minulých dílech, určitě se pustíte, ať to víte přesně, protože toto je nejlepší hra roku 2013, aspoň podle hlasování fanoušků, takže myslím, že hrajeme úplně to nejlepší, co jsme si mohli vybrat. Tato hra je velmi příběhová, takže asi tak, počkat, já jsem to neviděl, tak se omlouvám, ale použiju to ještě jednou, takže se na to kouknu. Jo, tak už jsem to dokázal vnímat a zjistil jsem, že v tom bylo úplný prdlajs, prostě jako na Comstockovi sděluje, že zbrojíř. Jo, opět, Daisy Fitzroyová nás poslala se zbrojířem. No právě, když o ní mluví Comstock, tak je to mrcha, že jo. Jo, hlavně když má zuchloď, přesně tak. Dobře, takže ten kinematograf nám řekl to, že v podstatě vox populi se řítí do záhuby a Daisy Fitzroyová mrcha, prostě jako vždycky, to známe už, no. Ale my dost dobře víme, že Comstock rád vymnívá mozky svým obyvatelům, to už v podstatě víme od prvního dílu, a Daisy Fitzroyová je člověk, který se mu dokázal zbouřit a společně se s dalšími lidmi se v podstatě zbouřili Comstockovi a snaží se... Teď asi někoho naprdnu, že jo, když to tady budu takhle pátrat. No uvidíme, hele, máme pak klíč, to je skvělé. Popadneme v oxofon, Jeremiáš Fink v tuto chvíli mluví. Opět se omlouvám, ale prostě nemám čas to tady poslouchat a bylo by to zdržující, nebo zdržující, samozřejmě ono to rozvíjí ten příběh, jsou to nějaké jakoby svědectví těch různých hrdinů. Fuj, to jsem se lek. Jo, toto je nábor do Finkových továren, no vidíte, no jobs, no jobs today, takže nikoho nehledají, jak se dostaneme nelegálně, podíváme se po jiné cestě, ok, takže najděte cestu do Finktonu, to je v podstatě název té továrny a já si myslím, že ta cesta by mohla vést právě tudy, můžeš to otevřít, Elizabeth? No, hele, nedělej, že to neumíš, no, ale šup, velmi rychle, mohla by nás to naučit, tak. Služební výtah Finktonu. Tak, a teď to tady bude opravdu velmi zajímavé, protože tady vidíme opět motorizovaného, nebo jak že se to jmenuje, Patriota, který je v podstatě mechanický nebo robotický a je to poměrně velká potvora. A obávám se, že tady na tom místě... Hele, my mu střelíme kebuly normálně. Au. Jubí! Hele, jak tady vykouk. Tak, doufám, že máš dost, kamaráde. Au, au. Mohl být na naší straně. Au, pánové, vy jste mě tady docela překvapili, to jsem nečekal. Ježiš, kolik toho ten chlap vydržel. Tak, pojď. Smůlu, chlape, dobře. To by bylo, to bychom se s ním vypořádali. Tak, počkat, to ještě není všechno. Ta hudba dále pokračuje. Au, tady tohle vidím. Vidím ho. Děkuji. Elizabeth nám vytrvale pomáhá s tím, že nám hází náboj a podobné věci. Tak. Ježišmarja. Pánové, co vy si tady myslíte o sobě, prosím vás? To mě někdo vysvětlete, co oni si o sobě tady vytrvale myslí. Tak, už smrt na jazyku a ještě se tady po mně vrhá. To je velká odvaha. To je velká odvaha nebo velmi vymitý mozek. Tak, dejte se dokupy, nepotřebujete tohleto, samozřejmě, že potřebuji, Elizabeth vždycky ví, co mě má hodit. Tak, dobře, tak opravdu ty přestřelky mě doslova nabíjejí energii, protože tato hra je neskutečně akční a jako vždycky, v podstatě...
Dobrý postřeh, děkuji. A opět nedlouho potom, co jsme začali tento díl, už se vrháme na velkou akci, spoustu přestřelek, tato hra je opravdu, ačkoliv tak sama nevypadá, krutě nabitá akcí a střílečkami. Opravdu ten první dojem velmi klame. Pokud si pamatujete na první díl, tak to vypadalo jako opravdu nějaká dětská hra, že se budeme procházet městem a pozorovat, ale opravdu toto je neskutečně... Tyjo, to je Brutus prostě tahle ta hra, nic jiného k tomu říct nejde. A ten příběh a to všechno, to je tak originální, že to prostě žádná jiná hra nemá. Takže klobouk dolů scenáristům, kteří toto vymýšleli, skvěle. Tak, to jsem asi tak nějak opět se chtěl vymáčknout tady. Ježíš Maria, ona měla úplně bílý vlasy tady v tom stínu, jsem si říkal, že jsem vzala nějakou paruku nebo co, očividně ne. Tak, to se mi možná taky jenom trošku zdálo. Dobře, tak mohli bychom se kouknout, co nám nabízí tady automat. Takže zdraví Isul máme full, to je skvělé, to se hodí. A pokračujeme dál. V tuto chvíli tudy, jo, skvěle, tak teď už je mi to jasné. A tudy? Ne, tady je ten výtah, jo, máme jít dál. A co jako, no co tady mám s tím dělat přesně? Jo, aha, pozor, tady je ovládací panel, to jsem si vůbec nevšiml. Tak, vezmeme si pro jistotu nějaký takový zajímavější vigor, uhranutí bych si vzal. Tak, vezmeme si uhranutí. Slejtova skřínka, pracoval tu. Se Slejtem jsme se vypořádali v minulých dílech, pokud se na to dobře pamatujete. Objevoval se především v sedmém dílu, ano, v sedmém dílu. Jubi! Latva nechala zavřít do věže. She had me locked in that tower. Elizabeth. I just want to get out of this city. Please. No? No, vidíte to. Takže jsme se dozvěděli opět něco o Slateovi a můžeme pokračovat dál stisknutím tlačítka. A jedeme dolů. Jedeme si třeba prozbrně. Zdravím vás, jmenuji se Jeremiáš Fink. Dovolte mi, abych se s vámi podělil o své osobní kredo. Jeremiáš Fink je majitel Finkových závodů, samozřejmě. Který z božích tvorů je na celé zemi ten nejovdivuhodnější? Přece včela. It's the bee! Viděli jste někdy, že by si včela vzala dovolenou? Viděli jste, že by šla včela na nemocenskou? Oh, hell, my friend! Odpověď zní ne, mý drazí přátelé. A proto říkám, čiňte se jako včela, čiňte se jako včela. Opět propaganda vymývání mozku, něco jako Severní Korea. Tak, super. Zvednu telefon. To se mi nelíbí. Hello? Mr. DeWitt? Sekretářka. Yes. Hold for Mr. Fink, please. Cože, oni u nás vědějí? DeWitt? Fink here. Listen, my boy, we've had our eye on you, and I can tell you right kandidát? Now that you are our top candidate. Top! Now, my associate, Mr. Flambeau, will help you with anything you need. What the hell is that? Já taky nemám ponětí. He seems oddly pleased to make your acquaintance. No, to možná jenom předstíral. Kdo ví, co to zase bylo za podivnou metaforu. Jestli se o nás má někdo postarat, tak to bude... No, tak tomu se říká teda malá sebestřednost, taková jenom trošičku, přeci jenom vůbec není egoista. Ne, samozřejmě, že ne. Vůbec nechal postavit zlatou sochu, která je asi 20 tisíckrát větší než on. Velmi skromný člověk, to vám musím říct, ten pan Fink. Velmi skromný člověk, já si musím vytáhnout trochu židli, ona mě stále sjíždí, takže se stále propadám tím obrazem na facecamu dolů a dolů. Tak, někteří se mě ptají, Finku, proč nám platíte v mincích, které se dají použít v podnikovém obchodě? Když už tady běhaj, na to mám jedinou odpověď. Musel bych se propadnout hambou, kdybych nechal nějaké pochybné obchodníky, aby vás okrádali. Jo, takže jaký socialismus tady panuje v podstatě. Tady mají přímo své vlastní obchody. Finkův podnikový obchod vám nabízí Finkovy produkty za ceny šité na míru Finkovým zaměstnancům. Překladu jeho škube. Tak, domnívám se, že jsme dole, tam kde jsme chtěli být, to je taková megasůl úplně, to je maxi ultrasůl. You'll find a variety of supplies here that should see you through your visit. Jako k čemu mě tady bude Magnum? What does Mr. Fink want with us? To nám tady jako nabízejí. Take this.
Much obliged. Why? So sorry, young miss. But any questions regarding the gentleman's application should be taken up with Mr. Fink directly. Už to, že nám tady nabízejí jako lékárničku velkou sůl a pak klíč plus magnum, neznačí to, že nás tady čeká něco hezkého, jo? Ale uvidíme. Nosiče uhlí! No, uvidíme. Zkusíme tady vyrazit, můžeme to tady trochu prohledat, přece jenom soli máme stále dost, konečně bychom mohli použít ohraní sem, abychom získali nějaké peníze, nějaké náboje. Co to jako... Aha, tak to opět hezké překvapení, to bylo velmi naivní, si myslel, že tady budeme pobíhat bez toho, aniž by nás opět otravovali policejní hlídky. Ale ne... Pojď, neboj, Elizabeth, něco jsi mě chtěla hodit? Mně přišlo, že mě něco chtěla chvíli hodit. No dobře, tak, sebereme sůl, které teda nemáme moc, takže se koukneme, jestli tady nemáme... Ne, to jsou zase vyšší účinnost, větší kadence, odstřelovací pušky. Jo, tak to si vezmeme. Vyšší kadence pro odstřelovačku, to se nám bude určitě hodit, protože odstřelovačku velmi často používáme. Tak, je to hned moje druhá nejoblíbenější zbraň, hned po samopalu. Tak, prohledáme to tady, máme nějaké další mince, opravdu mince se teďka sypou, Finkovy továrny jsou doslova nadspány mincemi, které se tady jen tak válí, to se divím, že tady ho zaměstnanci neokrádají. No, to není hezké. Gunsmith. Dobře, zbrojíř. Tak se koukneme ke zbrojíři. Máme tady boxofon, Daisy Fitzroyová nám tady něco namluvila. A domníváme se správně, tak nic další už by tady být ani nemělo. Ještě bedna. Dobře, to by bylo všechno. Jinak mimochodem, jo počkat, my můžeme opustit oblast a vejít do zbrojířova obchodu. Tak to bych to tady ještě chvilku prohledal. Jo, máme jít sem, ale já bych to tady prohledával ještě chvilku. Jo, už po nás střílí, to mě došlo. Že po nás půjde. Takže si vezmeme trošku jiný vigor. Dobrý, to byl rychlý proces poměrně. Tak, obereme ho o náboje, které u sebe měl. A můžeme to tady ještě trochu prohledat, přeci jenom já si myslím, že tady toho je ještě hodně. Na prozkoumávání zdravotní potřeby. Hele, to je nový automat, to jsem ještě neviděl. Zdravotní potřeby, tak se můžeme kouknout dovnitř. Jako my to nepotřebujeme, jo. Jen mě zajímalo, jako co tady v něm najdem, ale asi nic moc. Tak. A pak klíč, skvělé. Děkuji Elizabeth za upozornění. Máme jablko, čokoládu. Dobře, tady asi nic nenajdeme. No, vidíte to, tak tady si to aspoň ještě trochu projdeme ve Finkových závodech, zjistíme, co to tady všechno je, co se tady nachází, co tady můžeme získat, trošku to tady vybereme. A... Ojojojojoj, to jsem také úplně nečekal. Tak, chytit Emo, pojď. To jsem teda úplně nečekal, dobře. Tak, náboje do samopalu, to se nám hodí teďka, ale máme šeredně hodně nábojů do samopalu, což je skvělé. Prázdno, tady nic. Dobře, já to tady teda takhle v rychlosti proběhnu, protože přeci jenom, kdyby se o něco přišli, mohla by to být škoda. Tam teď nemůžeme, jo, tak, jo. Tak, tady je to zablokované a očividně podle té soli a toho dalšího soudím, že tam půjdeme po tom, co proskoumáme... Jak se jmenovalo to povolání, nebo ta místnost, do které jsme předtím měli jít, nějaká dílna, já už teďka nevím přesně která, to se vám omlouvám, Salvomet? Co to je pro vás z název? Salvomet, jo, a tady je to také zamčené, ale můžeme zkusit odemknout a trošku to tady prozkoumat. Vidíte, vlastně my si to tady teďka prozkoumáváme tak nějak dopředu, normálně bychom se sem dostali teoreticky až později. Tak. No a tady bychom teda toho měli teoreticky najít hodně. Tajná zpráva od Vox Populi. Mladí luští to šifer. Jo, tak to je volitelné, tak to se mě moc zase dělat nechce, jako můžeme samozřejmě hledat tady nějaké šifry, ale jo, máme další paklíč, což je skvělé. Co tady máme dál? No moc tady toho není, tady v podstatě nám to odemyká jen ten volitelný úkol, který se mě ale vůbec nechce dělat, protože
by to bylo na dlouho, jak se znám, tak bych to akorát vyfailil, takže jako, nic unikátního, dobře. Počkej, jsou to tady nějaký ty skřínky, nebo to jsou jenom obložení, nějaké obložení, dobře, tak. To by tady bylo, tady máme trošku další soli, nějaké mince, tak, to by se také dalo jednoduše přehlédnout. Ostřelovací puška, to máme plno, pistole plno, dobře, tak my máme teda plno nábojů, plno zdraví, ale chybí nám teda trochu ještě sůl. Takže čistě teoreticky by se hodilo ještě nějakou najít. No a my teď už se nebudeme zdržovat, já teda ještě tady v Dollar Bill koupím nějakou sůl, nebo ne, počkej, to je něco jiného, ne, to jsou vlastně ty větší zásobníky a tohleto. No dobře, tak se teda vrhneme s nedostatkem soli na další věci, které tu můžeme najít, počkat. Jo, tady zbrojíř, už jsem si vzpomněl, žádná díla, zbrojíř to je. A tady máme nějakou trhlinu. Co to? Hudba vychází to z té trhliny. Nějaká nová hudba, vidíte to? To jsou nové žánry, které oni tady vůbec neznají a Elizabeth v podstatě může jakoby třeba odemknout trhlinu, poslechnout si nějakou novou hitovku, která vyjde o 20 let později a potom ji sama napsat, zhudebnit a zaspívat a vydělala by na tom spoustu peněz. No, vidíte to, co mě nenapadne. Tak, OK, já si myslím, že se tady můžeme vrhnout dál. A jdeme na to. Přemýšlel jsem, jestli ten díl neukončit, ale byl by velmi krátký a to my nechceme. Takže jdeme do zbrojířova obchodu. Chen Lin se jmenuje ten zbrojíř a je to Chen Linův obchod, do kterého jsme se právě teď dostali. Má tady banán v sudu. To je skvělé. To je skvělý dávkovač. Minci, OK. Tady můžeme sandwich si vzít. Opravdu toho zdraví teda už máme plno. Minci teda nikdy není dost. To je jasná věc a myslím, že tady mincí máme hodně. Já teda nevím, k čemu je ještě v budoucnu budeme potřebovat samozřejmě na nákup těchto různých věcí, ale je možné, že... Oh, tak teď jsem se docela vyděsil, že je potřeba budeme a... Buddha. Aha, buddhismu. To osvítilo sluníčko, jo? 49 dnů pršelo, potom zasvítilo sluníčko a ona to čekal 49 dnů. No, chudák. Ne, nechci, to je samozřejmě jak sráže buddhismus, kdyby někdo z vás byl buddhista. Haló, pan Lin? Chen Lin? Já bych ho moc nevolal. Kdo ví, co to zase bude za exota? Prosím, já to ani nechci vidět zase, co to tady nás potká za člověka. Ježišmarja, on tam brečí! Kam mám jít? Tady dolů, jo, dolů po skore. Ježiš, ne, on brečí! Ne! Jo, to je paní Linová. Ježišmarja, snad není mrtvej. Madam, zbuďte se! Ježišmarja, ona je v nějakém tranzu nebo co? No konečně. Ne tady. On pryč. Gone. They take flying squad. I pray, Gautama Buddha. Pray, give us. Odnesli ho. Jak smutné. Give back to Meilin. Where did they take him? Club. Everyone take to good time club. Do klubu dobrá zpráva. Ona samozřejmě má tady takové jako takovou sekanou angličtinu, protože je cizinka. Proč Vox Populi nepomohlo Chenulinovi? Proč Daisy Fitzroyová nepřišla na pomoc? Tak, máme jít do klubu dobré zprávy. No co to je za dementní název pro klub? Klub dobré zprávy. No tak to teda v Kolumbii, klub dobré zprávy, to tam bude jako čist zprávy, tam bude Ray Korantek, Lucie Borjová a s nima tam ještě bude ten Comstock, ne? Tak, počkat, opustit oblast? Opravdu? Můžeme se kouknout tady dovnitř, ne? Nebo ne? Nemůžeme, já bych se tam podíval, jestli tam třeba něco není, kromě těch horkých uhlíků, ne, asi nic jiného tam opravdu nebude. Tak, opouštíme oblast a v tuto chvíli se přesouváme na náměstí práce, kde už jsme tady byli předtím a to je vlastně to náměstí u Finkových závodů. Jo, počkej, to jsme jako přehlédli tady ten paklíč, nebo co? Mně přijde, že už jsme ho jednou sebrali. Jo, a teď asi půjdeme tam, kam jsme už jakoby měli jít, ale nechtěl nás to tam pustit. Co to? Oh! Pojď, lám železo, pojď. Já se tě nebojím. Jenom trochu. Střelím mu hlavu. Žiž,
Ježíši Kriste! Trošku si s ním tady pohrajeme. O, oh, pod mě hází lidi. Oh, bože, bože, bože. Matrix! Ježišmarja, když já jsem to chytal, tak on už ke mně přičel. To se mně snad zdá, tohleto. Ohodně hází Elizabeth, nebo kým ne, vrtvola má naštěstí. Dobrý je to, dobrý je to. Takže už je po něm. Tak. Aaaa, omouchne! Tohle po mně nemůžete chtít, tohleto. Vždyť mě klepne. Musím uznat, že se v těchto šlamaslice vyznáte. No tak děkuji, aspoň tohleto. Tak. Střelba přes mířidla se zvyšuje sílu zásahu 25, no tak to si oblékneme. A prohledáme tady torzo. No moc toho u sebe nemá, na to jak byl obrovský. Dobře, tak prohledáme mrtvoly, který měl tady po nás házel, mimochodem to bylo opravdu ošklivé od něj. A tady máme ještě nějaký sud. Tak toto se taky koukneme, nějaké mince, vidíte to? Nazvá nás Gaunerem. No, to, jako bych tě pořád ne... Vždyť já ji ochraňuju pořád, já ji ochraňuju celou hru a ona na to přišla až teď, jakože ji ochraňuju... Ergot. Elizabeth, ty seš teda číslo, jo, to jsem ani nechtěl vyskočit ze hry. Tak, počkat, a teď se máme dostat tam, teda, kam už jsme šli, jak jsme si říkali společně, že tam je to zamčené, že tam se ještě dostat nemůžeme, tak se tam aspoň teďka dostaneme. Vnímám, že se správně mělo by to být... Jo, tady někde, tak, jo, tady, tady je ta velká socha, že jo, zase sebestředný, tady Fink, Jeremiáš, tady je to, pane Devite, stačí jen vejít dovnitř a najít pana Lina, jo, a ještě něco, říkej mi Bukre, to už jí říkáme od začátku hry a ona to také stále ještě nemůže pochopit, ach, je to složité. No dobře, nevím, jak dlouho nahráváme, každopádně mi to jedno, protože mě ta hra nehorázně baví a my se teďka vrháme do klubu Dobré zprávy. Klub Dobré zprávy. The Good Time Club, tam tadam, yeah, it's a good time, ho, ho, ho. Pa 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 ra pa, it's a good time, pa pa ra pa, ra pa pa. Ne, nebudu si tady hrát na jazzové rádio, opravdu ne. Tak, pozor, co to tady máme? A kde by to hochu můj, víš, nejlepší pohory, ten kdy ukazeč neví, že je ono sen. Ale tebe pozoruj, Orle, tady, aha, jsi surovec. A právě teď by se mi surovec hodil. Co chcete, Finku? Dělnický nepokoj se blíží, David, hahaha, Fink strojová, celou smyčku pořádně rozdráždila. Dělnické nepokoje se blíží, Davide. Starý dobrý Pinkerton, jako jsi ty, by se mi hodil. Tak, Pinkerton zřejmě znamená něco... Pinkerton je v podstatě název detektivní kanceláře, ve které jsme byli. Aspoň domnívám, že se správně. A když se o někom zřejmě tedy řekne, že je Pinkerton, tak to znamená, že byl členem té kanceláře. Pojďme se podívat na krátký filmeček od Stevena Spielberga, který se jmenuje Zločin dorazil do chudinské čtvrti. Myslím, že to bude něco romantického. Finkovi dělnické ubytovny jsou sužovány výtržnostmi. Ničení majetku Finkových závodů. Uší tady do toho. A ještě hůře? Ne. Ozbrojený člověk? Ne. Fink obvinil velitele ochranky. Šéf nestrpí žádné selhání. No, dobře, tak toto byl tedy jeden ze slabších filmů Stevena Spielberga, co si budeme povídat. A my se koukneme do prodejního automatu. Větší zásobník raketometu, brokovnice, pistole, samopal. Navyšuje kapacitu zásobníku samopalu o 100%, tak to si určitě vezmeme, větší zásobník samopalu se nám určitě bude hodit. A vidíte, i na této páce je napsané Fink, takže to značí, že tady opravdu menší zpětný ráz u odstřelovací pušky se nám také bude hodit, takže to si koupíme, uděláme takovou menší útratu, přece jenom víte co. OK, přijmout, větší zásobník, karabiny to už nechceme, tak. Takže tady jsme utratili poměrně hodně peněz, ale myslím, že se vyplatí vylepšovat si vybavení. Raketomet. Tak ten radši si zprovozní. Ale no tak, chci jen, abys dokončil, co si začal, Levite. Nerad bych zklamal další uchazeče.
Náš první kandidát je veterán z Pekingu. Cože se říká o starých vojácích? Na rovinu, on se směje vlastním vtipům, blbec. Co to? To tady. To jsem si přesně myslel. Fuck. Here you go. Appreciate it. Tak, obávám se, tohle nebude žádná sranda. To počkat, s čím nás to nadopovali tady. Oh. Šajse. Ugre. No, dobře, tak jsme opět naživu. Každopádně tohle je teda masakr. Fire! Ono to na něj asi nepůsobí, že jo, tohleto. Au. Shit. Sůj. Tomu nestačilo jako jeden zásah, jo. Co? Tak. Kde je ta mizera? Bám se, že ho potkám tady. Here! Tak, ano, dobře. To jsme se jich opravdu všech zbavili. I toho, jak tady házel ty zápalné ty věci. Já jdu radši nahoru. To bude jistější nahoře. Ježíš, ne. Havrani. Si přesně myslel. Já už ani nemám sílu něco říkat. Tak pojď ty dobře. Kde seš? Pojď sem ty srabe. Proč? Oživ nás, Elizabeth, prosím. Oživ nás. Tak. Je tady už ten první sluha, nebo se teprve... Tady je. Tak, já doufám, že už se ho zbavíme teďka definitivně. Tak. Můj ty jeden! Kvalitní práce, můj ty jeden! Ou! Maria. Kolik jich tady ještě bude? Děkuju. Much obliged. Ještě tady nějaký je, ta hudba tomu napovídá. A jo. Tak, takže. No, už do úvodních jednání. Já to si vezmu. Děkuji. Už nám, nechce nám dát pokoj třeba už? Ergot. Tady jsou ty zdravotní potřeby. Tak. Pro Krista Boha. Co jsme komu udělali? Děkuju. Ježiš, jak hluše. Tak pojď. Do pytle. Tohle je masakr. A létající potvora. Už po třetí, jsme mrtví nebo co? Dýchejte, Booker.
tohle fakt nejde, to je tak nechutně hardcore, že... Další... Dneska osunuje ke všemu. Jakoby toho nebylo dost. Děkuju. Tak, počkáme, až se vystřílí ten svůj zásob. Au. Tam ještě jeden. Au, musíme se schovat. Jinak zemřeme. Sůl, tak. Tak. Oh dear God. Gratuluji, Davide. Doufám, že je to všechno. I can say with certainty that I was quite wrong. Cože? No, to teda nemám zájem. Tohle mi stačilo. Now I know all about your little job for Fitzroy. Do you really want to take her over my... Jo, dám, jasně. How many people would kill to be head of Fitz Security? You're a tough nut to crack, Mr. DeWitt. A tough nut, but... Ježišmarja, strašně mu hledat do repráku někdo už. No, řeknu vám teda, s tímhletím dětkem to zas bude legrace jako s Comstockem. Chci už nám teda říct, co teď máme dělat, nebo... Tak, počkáme, máme i tudy. Jo, chápu, je dobře, tak tam nahoru. Hledáme tady dorza, dobře, tady bývá hodně nábojů. Cesta dolů. O. Káva. Tady alkohol. Voxofon. I had thought you a fool, dear brother, when you told me that you heard wonderful music trumpeting from holes in the thin air. I began to doubt your mental integrity. But not only have you made your fortune from these doodads, you have lit the path for me as well. Tak, docela solidně jsme se tady s nima teďka vypořádali, prostě víte co, tak nějak jak se říká. Jak se to říká? Pěstma. hezky ručně. Ručně. Ano, konečně jsem si vzpomněl. Hezky ručně jsme to tady vypořádali bez většího hluku. Teda asi trošku hlučeli, přece jenom když umírali, mohlo je to trošičku bolet. Ale budiš. Chenlin číslo 9. Kde je to nad ním? Netuším. Chenlinovu celu máme teďka najít. Dobře. Hele, fígluj. Jako na to říká. Aha, takže my jsme pracovali pro Finka dřív. Sometimes there's precious need for folks like Fitzroy. Why? Because of folks like me. All done. Pane, no takže my jsme tenkrát pracovali pro Pinkertona a očividně detektivní kancelář nebo píše Pinkerton obecně bral zakázky například i od Finka. Tak, Elizabeth zatím nic nenašla, to nevadí. My jsme tady zlikvidovali tyhle dva šašky. Tak, tady popadneme. Co jsme to chytli? Nějakou knížku? To je ono! To je ta kniha do hodinářství. Aha, volitelné šifra do hodinářství! Takže my jsme to nakonec udělali. No to je skvělé, to jsem ani netušil. Tak vidíte, tak se ještě potom musíme stavit v hodinářství. To je důležité. Stavit se v hodinářství. Tak. Zvednu si opět židli, protože začínám klesat a to je nehezké. Trošku si upravím sluchátka. Řekni nám, co víš o Fitzroyovi. Zatracený rákosník. Ježišmarja, to je chudák on, to je on. Ježišmarja, musím ho zachránit. Plná sůl. Ježiši Kriste, chudák. Tady Chen Lin, nebo jak se jmenuje. Yin Chan Chen. No, že určitě hraje ping-pong. Oh, nejsou tady latríny? Fuj. Děkuji. Počkej, zdál jsem, je to nebo řekla eat this. Sežer to. Nebo to
take this, možná nevím, jestli takové, no to je jedno. Jsem blbý rozumět. Tak. Ječkem zkusíme voxofon, který máme. Comstock a dětka dokonce, zase po dlouhé době můžeme tady to. Soda, tady nic, dobře. Ale docela zásob, nějaký zásoby tady jsou. Něco do odstřelovací pušky. No to teda, to je dost strašný, tady hlavně ty nástroje, ty jsou taky jakové, příjemné, tomu provrtali hlavu jako nebo co. Ušetřit ho nebylo milosrdenství, to je on možná, nebo ne, počkej, Slate, nebo jak se jmenoval. Ježiš, no to je strašný, fuj. Tak. Tak, potřebujeme na to opět pět paklíčů, které máme. A můžeme si to tady prohledat. Párek v rohlíku, jo, a nějaké oblečení. Převodová hlava. Stěžuje detekci vaší osoby, ovlivňuje automatické střílny, vzducholodě a motorizované patrioty. Tak to si určitě oblekneme, protože těch robotických nepřátel začíná pomalu, ale jistě velmi rychle přibývat. Celá číslo 9, tak tady by to mohlo být. Kouknu na to. To je ono, ne? Jo, číslo 9. Já ani nechci vidět, co tam... Už to nějaké vrchy. Tyhle tak keci se mně fakt nelíbí. Naspějte mu, jak už jsem jednou říkal... Hadr do repráku, protože tohle je opravdu strašný, tak tady budeme, já teda očekávám tady nějakou společnost. Divné, trošičku, maličko, jenom malinko, teď mě nože všude krvají. Divné. Ale já vůbec nic nevidím, ale já tady mám úplný černo. Je tady nějaká baterka, jo, tady je světlo asi. Měl jsem to vůbec rozsvěcet? Ježišmarja, to je Chen Lin, je to on. No. Now we need to find someone else to make those guns. Neo. No. Dead is dead, Elizabeth. Dead. Co tady? Dělají tyhle dva? Heads. And I see tails. It's all a matter of perspective. Why are you following us? Who sent you? Comstock? What do you want? What do you see here from this angle? Dead. Listen. And that angle? Alive. Fucker. Chen Lin. The body's gone. It was never here. Aha. Nikdy to nebylo. Columbia. A different Columbia. Jiná Kolumbia. The same coin. A different perspective. Heads. Tails. Dead. Alive. We have to go through. Druhá Kolumbia. Other Columbia. It's like riding a bicycle. You never really forget. One just needs the courage to climb aboard. Oni tady taky nejsou, jako nebo co? If we go into the stair, be able to bring us back. Are you sure you're ready? No tak tam vlezem, no. Co se dá dělat, jako abych měl na vybranou. Otevři to. There's no blood. And no body. Žádný tělo, žádná krev, jiný svět, jiná Kolumbie. Something tells me one dead gunsmith ain't the only thing that's changed. No, vypadá to, že podle toho hluku tady bude nějaké povstání. Mě teda opravdu velmi zajímá, co to jako je. Jo, to je řebu, paničku. Jo, aha, to je odsud jenom. Jsou nějaký vojáci. No tak teď teda, přiznám se, nemám úplně ponětí, kde jsme. Wow, tady to fakt vypadá úplně jinak. Jako kdyby jsme se vrátili v čase. Co to? Toto? Tohle je furt stejné, ne? I don't understand how Chen Lin is alive now. No. We're in a world where he was never murdered. To mě zajímá. Hele, tyhle ty hadry byly na té soše, kdy Comstock strkal Daisy Pitreou z nějakého toho srázu. Tyhle ty hadry. Ty tam byly.
To si pamatuju. Nějaký ty šály. Tyhle dva jsme zabili. Ona má jiný vlasy? To se mi to zdá. To jsou nějaký světlý divný vlasy. Všem krvácejí nosy. Remember what? Being dead. Pamatuju, že jsou mrtví. What is going on here, Sasuke? Ne. Já jsem, teď jsem všechny tyhle ty už jsem pozabíjel dávno. No, boj to už jo. A pojďte chlapíci, no. Aha, tady jeden. No, mě z toho začíná teda hodně bolet hlava. V druhém světě. Ten příběh bude opravdu hodně zajímavý. Něco mě říká, to teda bude... Wow, fakt epické. Tak. Kam máme jít? Máme se vrátit do zbrojířova obchodu. Takže jdeme zpátky. Něco mě říká, tento díl bude opravdu velmi dlouhý. Takže já doufám, že... se vydržíte koukat a že vás to baví stejně tak jako mě. Protože je to opravdu velmi zajímavé, akorát teda co mě stále mate je ten příběh. Neskutečně složitý. Tak. Pokračujeme dál. Jdeme pryč z klubu Dobré zprávy a co nás čeká poté, co vyjdeme z tohoto klubu, uvidíte v příštím dílu naší lespilové série na hru Bioshock Infinite. V té se vrátíme zpět do zbrojířova obchodu a uvidíme, jestli bude Chandlin opět živý nebo mrtvý, nebo jak to tedy vůbec je, co je ta druhá Kolumbie. To všechno se dozvíte v 10. dílu, vlastně jubilejním 10. dílu této lespilové série na hru Bioshock Infinite. Mějte se moc krásně, děkuji vám za to, že jste sledovali tento díl. Sledujte mě na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru, na všech možných sociálních sítích. Ještě jednou se s vámi loučím, mějte se moc pěkně a ahoj.